Čau, vítám vás tady u dalšího videa. Byl halloweenský update, já jsem tady společně s Pájou. Čau, Pájo. Čau. Jo, šušení na tebe. Ano. A já jsem Jason, Pájo, co seš ty? Já jsem takový jako, kde jsem s vlasama. Já jsem chlap s pytlem přes ksicht. Jo. Ježišmarja, počkej. Špatný ten. Počkej, kde to je? Selfiečko na Instagram a jedeme! To je můj ksicht, vy jste se ptali. Já mám takovej já jako... Beauty, au! Je, sorry, já jsem se to spadl s někým jiným. Co děláš? Co to dovoluješ? A vylízáme tady z hrobu. A jdeme si rovnou do našich nových aut. Pojď, Pájo, prosím tě. A nejsem tady jenom já a Pájo. Máme tam ještě spolujezdce. Autech. Koupili jsme si oba dva stejný auta, akorát v jiném polepu. A už tady můžeme vidět, to je naše Krankenwagen auto. Krankenhaus. Frankenstein. A tady zadu máme kamaráda. Tady se hejbe. Jo, a hejbe se mu ruka. Koukej se na tu ruku, jo. Jo, ale je to mega dobrá driftkára. Je to mega dobrá driftkára. Jo. To bylo úplně stejný čas. Driftujem. Či dá se tomu stát do střecha. Asi ne, so. Kamo. Pájo. Uvidět jako, že jsem nic neslyšel. Tak co, tak třeba pořád. Jsem v pohodě. Už. V pohodě. Napište do komentářů, jak se vám toto auto potom líbí. Potom napište, kdo je má hezčí, jestli já nebo Pája. Já. Ale až potom se tady to líbí. Ano. Jo. Pájo, do dolarový za kola. Zatru. Co? To zvyšuje to. Atmosféru. Více avr taky jo. Kámo, to je skvělý, jak se mě. Hej, jíž plnej a spamuj kámo to, jako prostě klakson. Počkej. A jej. Zase mě mechanik nalepne. Hej, dobrý. Tam se mě taky nalekne, no. A dobrý, vypadá v pohodě. Takže 235 odprava. Armor. Ano, ať se nad našemu Franklin Steinovi nic nestane. Brzy by to... Okay. Oh, ale jo. Myslím, že jsme našli úplně ty stejné věci, Pájo. Oh shit! Ty Krankenwagen. Oh, Jinak bych chtěl naučit, že se to vůbec nebojíme. Oh yes, kámo. To je prostě to, co jsem chtěl. Look at shark. Prostě tak. Why did you do that? You fucking visit, bitch. Ty pičo. Ah, ty boku. Kámo, figurka. Kámo, já tam mám úplně nejlepší figurku. Co? What? What the fuck? Kámo. Ten mega dobrý. Kámo. Ale kámo, ačka, já se také nehodí. Yes, Super.
Ej, žádný o to mě neudělal nikdy takovou radost, jak tady tohleto. Ne, oni se dávat nebudu, kámo. Je tady paju v pole, ten je můj pole, a tady je žádný pole. Ten pole tam patří. Kámo! Hezky do krubaru. Pájo, ty krubar věd. Hej, kámo, mě to v ty krubar věd reálně vypadá dobře, kámo. Já se kouknu. U mě to vypadá dobře, ale nebudu se o tom dávat. Kámo, hej, koukni se na to, kámo, na Crew Emblem, to se tam mega hodí. Jo, to je to krásný. Já už jsem u konce za chvilku, co s tím je? Nebo počkej, co když jsem dám tramavý modr? Hodně to... Ne. Když si tam dám hodně takovou jako... Takhle, já bych řekl, že jsem asi nepochopil trošku téma, jo. Ale... Ty jsi udělal Drag Race auto, ne? Ne. Až tak debilní nejsem. Labilní. Labilní idiot. Ne, reálně to auto je tak strašně hezký. Prodat to nechci. Ty jsi ještě bude upravit. Kámo, je s turbo, kámo, bude to mega rychlý. Bude to naspeedovaný Halloween nějak. Já jsem to jenom zkusil, jo? Vůbec to nedopojit, jo? Ne, počkej, co jsem nabrat tebe ty kola, počkej. Jseš úkol nebo už jsi vyjel? Kámo, kdyby se zatmavoval okna, mi řekni, když tam pro nebude vidět náš kamarád. Ano, už budu vyjíždět. Mám vjet a zajet za rok? Ne, počkej, ještě nebudu vyjíždět. Dohodím si to tam, že prachy dneska mám, takže... Můžeš se zeptat, máš tam neony? Ne, proč? Dobrý, nejsem debil. Já bych ještě řekl blbosti tam dala. Jsem rád. Jsem tam. Můžu jak? Ano, můžeš. Se dal nějak na sluníčko. Pájo. Chceš si jistý, jakože jsi pochopil téma? No jasný, krása. Nebo až se to tomu hodí, kámo, já nevím, co ty jako řešíš. Kámo, nebo bílou se s tím měl dát. Kámo, si to brá dobře, co řešíš. Ne, fo, já jsem přemýšlel nad fialovou. Takže, můžete napsat do komentářů, či auto je hezčí samozřejmě. Samozřejmě, kámo, a počkej, ještě, já se ještě musím kouknout na tvoji figurku. OK, můžu se podívat na moji figurku. A to se kouně na moje mysl. To já jsem na naše figurky. Okej, Ej, Pájo. Tam máš našeho kamaráda. Ještě jedna taková věc, jo? Jaký máš klakson? Tak poslouchej mě, jo? Počkej, co? To tam jako je? Jo, je. Běž do loopu, kámo. Do loophornu. A máš tam dva na výběr. To je nový, ne? Nečekám. Jo. Nejsou až pojedeme. Tam máš které, i ten první nebo ten druhý. Ten za 40k. Pájo, už je 6 hodin skoro, takže jedem na venkov a víš, co nás tam čeká. Kámo. Kámo, já zase slyším ozvěnu, kámo, co tam dělá. Mně se to mám hodně, já mám hodně nahlas mikrofon. To je všechno. A ty máš jiný předek, mám. Kámo, já slyším ozvěnu, ještě odpít dole. Tak čekaj.
Jo. Jsem zpět, ale už to slyšíš nebo to pořád slyšíš? Jo. Co jo? Slyším. A pořád? Jo. Já takhle až nevyučíme problém, mám potichu tu televizu kámo a mám to a jsem potichu jako mikrofon. Mutni se, mutni se. Už to neslyším, už to slyším jenom ve hře u mě. Divný. Kámo, ten tvůj klakson. Taky mega dobrý. Takže pájo. Jdeme hledat UFO. A jdeme hledat takový auto, jedno určitý. Který nás bude nahánět. Mě by zajímalo, jako jak moc je to rare, to auto prostě jako najít. Fucked up! Jako fakt. No. To stane jenom nám dvou, kámo. Já nemůžu troubit, když jedu. Já nemůžu troubit, když jedu. Tak troubuj, ne? Oh, hammer! Kamá, nevím, jestli bych se bál, abych toto viděl na ulici. Já bych se bál toho, co je vzadu. No, asi tak. Kamá. Kamá, jako ten tvůj předek vypadá fakt... No. No, zapovídej. To je jedno. Prostě až moc. Ha, no, to je v pohodě. Něco jak moje... No, něco jak tvoje co? Něco jak moje barva. Kámo, ale když jedeš rychle a trup, tak to je taky jako zvláštní. Hammer, kámo, skurvej, kámo. Kámo, jdi ti rychle a trup. Jo, už jsem to zkoušel. Tebe, já nevím divný. Já nevím divný. A drift. Bacha, přetočil jsem to. Tě nesrazí. Pojď taky driftem. Dobre. Aha, já jsem si říkal, až tu zváčku. Jsem to přetočil. A jaká trubka, no? Kámo, mě musí vidět ty oči. A jo. Letně. Kámo. Ha, oh, strom. Já musím čovat mě oči. Ha, oh, oh, jo, jo, teda, jo, ha, oh, strom. Kam to jsou drifty? It's a our Tokyo, Tokyo. Kam to je lepší než dobrý. Drift off-road, tak zvaný. Tak pájo, jdeme hledat UFO za prvý. A za druhý se budeme projíždět a hledat ještě jednu jako věcičku, jo. To autíčko, kámo, který by měl hořet a měl by nás nahánět, kámo. Můj červený setla. A jak moc je to ráre? Já nevím právě, kámo. A se budeme jezdit spolu, ne? Ten návrh to našel, tak to. Jo, budeme si spolu. A UFO někde? A je třeba jako nějaký jakože čas, kdy se to spawnuje, nebo tak? No v noci se to auto myslím spawnuje. Já se těším, až budu s někým hrát a ukážu mu tady tohleto, kámo. No a až bude pohled, ještě když člověk bude po halloweenský updateu. Ne, to ne. Já se těším, až to ukážu Nugetovi. Pokud se nepodívat dřív na video. Kámo, hej, prosím, zastav, já úplně, jsem to fakt úplně strašně vyzkoušet. Nice. On to může otevřít vzadu. Můžeš? Jo. Můžeš vyvětrat oh. Pořádně Frankensteina. Vyvětráme Frankensteina.
To není Frankenstein, to je Franklinstein. Jako Gunstein. Oh shit, ty se si teleportoval to taky. Ach jo. Ale ufa, ufa. Oh, ne, to není ufa. Už jsem viděl to auto, který by nás mělo nahánět, ale ono není jako to, víš co, ono jako nehořelo, anebo červený světla, nebylo. Prostě bylo normální. Kam to je scary, kam lidi se podíváš na ty oči. Prostě svítí. Jakože ano. Vlakenstein. Já nevím, jako jestli musíme být někde na silnici, nebo prostě, víš co, někde jako v terénu. Opět jsem dal růžový smouk, sakra. Líbí, líbí. Ej, pojď to zkusit jako projet tady tudy, přes ten terén. Když se na mě něco nepojede. To bylo tak uf. Ale sedem je to, že to... Že, jako je to, jako by ten začátek je fakt hodně ten masok, jako je to asi masokára. A ne, jako nemá o to být jako jenom jeden člověk, jenom že to třeba nespálne. Já tady jsem se dobře driftuje, Tak začíná být noc, teda. A to je nadělaný. Kterou víš, ne, teďka? Jo. No, nemůžu takhle brzdět přede mnou. Já nebrzdím. Já prostě jedu, kámo. Aha, to jsem asi trošku seká. Protože prostě jdeš a nebrzdíš. Kámo, já ten první držím pořád stejně. Jsi seko, jsi seko, jsi seko, jsi seko. Neříkej mi, že mi crash to getáč. Ne, pájo. Dobrý, dobrý, dobrý. A takhle jsem prohrál ten, že jo, Formula Event, já jsem mohl být druhý, nebo to. Jsem si mohl být druhý, jsem prostě laglo. Kam já bych dal kamu, ještě? Není ta obloha nějaká, kam by se zase seklo. Já mám ta obloha, není ta obloha nějaká divná. Je taková jako černější, nebo jako prostě... Ty mraky jsou tam černý, že? Ka, what the fuck, já jako úplně jako hejbu kameru a ono to vždycky smavne a zase to jako zašel. UFO! Kde, where, where? Za nama. Jenem tam? Ano. Je to mám ksenony. Já nevím. A když to vlastně není moc strašidelný, když to mám ksenony. Ká, bych na tě světla musí smít. Abych ti nasvítil na ty oči. No to je nějak ukoleba. Ukolebavka. To je nějak... Posmrtná ukolebavka. Kamu ne, to u mě, kamu to zní jako takový ten TikTok, takový to tudu, tudu. Jak se to znamená, že to furt klesá, on to neklesá. Kde je to ufo? Jo, on je u těch satelitů asi, kámo. No, ale když jsem ho včera potkal, jak byl u těch týpků. Ufoní, ufoní. To, dali pohled a koukej se na to ufo, jo. Jak to vidět, jak to, jak to jako zablejskne. Blejskni. Blejskni se. Jak moc mám ještě přiblížit, sakra. Tak já se přiblížím. Oh shit! Oh, kámo! Oh. Já jsi posral. OK. Teďka bych chtěl najít to auto, kterému hoří světla, teda hoří světla, má červený světla a hoří. Ale kam já kámo, já jsem ho minulý Halloween, tak to bylo zase free chvilku. To jsme hráli. Já jsem ho našel a já jsem, no mi to, že ho za, prostě mi to naháněla, nebo i možná zabila, já nevím. A potom to říkal jsem a ty, že jo, fakt? A úplně říkám, že byl překvapený. A já říkám, nevím, jestli to jako bylo, jestli jsem to hrál já, nebo jsem to jenom viděl na mě. Říkám, fakt ne. Kámo,
On nebyl to, ono se nedal hrát to, o Halloween. Aha, a to asi bylo na YouTube. To sorry. Jako pokud to nenajdeme, tak se kouknu na ten YouTube asi. Zasně se jako... světla a brzdí jenom ručkou. Řekně brzdí ten Hele, víš, musíme pro mě najít to auto, který jako se v tom má proměnit. A jen jste se to nasvítím, protože... Prostě, proč ne? Ale na to fakt je to nějak divný, tak? Já jsem to na pole. Budeme zatáčet. To tam, to jsou jiné takší drifty, kámo. Aaaa! Jsem to přetočil jak Frankenstein, kámo. Dana, jak jsi na ten, na ten YouTube? Nevím. To aspoň jako kolika ti procentní je šance. Já hlavně ani jako třeba, jestli je nějaký určitý místo, kde se spawnuje, víš, tak já ani nevím. Tak je pravda, ono ještě pro mě není úplná noc, mě teda přijde, to nebo ta, nebo ta getačka jako světlo. Je půlnoc. Oni přijde, že ta getačka nějaký světlo. A jak hlavně to vypadá, jako? Co ty zasvětlíš, jo? Takový to tornádo, jestli to poznáš podle názvu. Ano, to takže, přijde to má něco jak, ten, jak to naše? Ne. No přijde to má takový tam ty kulatý světla vedle sebe. A zadek to má takový tam ten, prostě takový tam ten hodně takový ten prostě pěkně starý. Takový tam ty, jak kdyby křídla, nebo já nevím jak to mám popsat. Ale to prostě jakoby starý auto vlastně. Jo, je to starý auto. A mělo by být bez řidiče, myslím. Jo. Pojď tam si tady tudy. Jdeme se kvůli na ten YouTube. Aspoň jako třeba jestli někoho, jestli... Na tom se jako ty světla reflicují sami, nebo? Kde mám ještě času? Tak to, kde mám ještě času? 20. října. To je vlastně na žabou, to mě nezajímá. Kam, takže by to mělo být někde v horách. A teďka by nás měl sledovat někde v dálce. Nebo jsme v horách. Chceš tam? Jo. Tak on tak, takže jsem zvědavý kam.
No tak jak to ale celou scary, jak jsem to slyšel, kámo. Že to jede za nama. Čekaj. Já si že to jede za mnou za nama, já se bojím. Ale už si myslíme, že za nama je? No opět, to bude. Ne. Vystoupíme a ono se po nás rozjede. Jo, a jakmile tě zapálí, tak už... Tak se šmrtne automaticky, nebo tak. No, super. Ono... No, ono tě ten má je pronásleduje to auto jako z dálky. A... A víš, jako z nějak jako... Z jaký dálky? A úplně, no. Ono to... To právě nevím, prostě z dálky tě pronásleduje. Jo, z dálky... Má zase tu světla. To právě nevím. Z dálky tě pronásleduje prostě, ale jakmile vysedneš z auta, tak se mu myslím zapnul červený světla, pokud to nemá zapnutý. A začne hořet, jo. Ale měl by to i v horských oblastech a to vůbec nechám, nevím, kde by to mohlo být. Jako jestli, mě napadá, že by to bylo jako v tom, tady v tom lesíku, jo, mezi mou čili jako, jo, taky. Ale ten. To přesně dělat nemůžu. Pohoda. Pokud budeme hodně marní a nenajdem to, tak já se kouknu jako úplně na YouTube, kde se to spamuje, protože ty videa už taky běžte určitě. No určitě. A nemůže no. Být motorka, protože ten motorka mě pro nás sleduje. Ale kroska to určitě nebude. Help me step bro, I'm a star. Ej, pohle, to nejde ve dvou jako hledat, že musíš v jednom být prostě. No to je to možný, jo. Že jo, vlastně dva? Albo musel jít úplně za sebe, jako úplně. Tak pojď mě dohnat. Pojedem vedle sebe, kámo. Dobrý, jedem. Dobrý zase kot, tak musím jít tak přesně. A nebo se nás... Pojď zastavit, prosím tě. No a teďka ty karo tě zatne. Kámo, bych to posral. Já taky no. Mě tě takový laky umít nebude. Třeba musíme troubit, tak vlastně jako vlastně. Bude dát do pozor. Kámo, mě to baví jenom hledat to auto prostě. No, mě ne, protože já jsem se dostal jenom od takhle do 9 do 5 a ono už je 14:04. Jo. Jsem v horských oblastech. A bude tě pronásledovat v dálce. A jakmile vystoupíš, tak se... Takže v jaký dálce? Právě. Kam to je tak, aby mě, bys mě navigoval, jo? A jel pořád rovně, kámo. Nebo jako prostě víc, koukal se pořád za nás. Fuck. Ale je to taky nepříjemný pocit celkem. No jako... To nebylo jako, ale když vím, že záleží v já nevím, proč jim prostě připadá, že nás ale fakt jako něco pro nás sleduje celou dobu. Ale prostě to úplně takový pocit, kámo. Fakt jako úplně hnusný pocit, já se vždycky otočím a tam se něco hejbe, ale to jsou nějaký kámo jenom ty, nějaký tady prostě nějaký světlušky nebo víš co. Verky. Vodra. Co? A pojď do mě. Já se tě nebojím. Ty nevíš, kdo já jsem? Jolanda, cigánská, žádná. Já jsem koleso, kámo. No. Ty nevíš, kdo já jsem. Já jsme už moc u silnice. Tak jenom se asi vrátit, ne? Jako to podle se stalo. Co? Teďka můžeme vidět, že jsem spadl se do Valkman. Oh. Co, komu jsem se zlakoval? Ten totálně namol. Aha.
Tam je to žratý. Má tady! Tam je to vysoké. Kde jsi včera? No, prostě já nevím, kde, já nevím, co znamená horská oblast. Oh, what the fuck. Máme ještě 300 pět takových míst. Hlídej. Jdu se podívat. Hlídej čivavo, hlídej ej. Hlídej čivavo, hlídej ej. Pacha, pacha! Já tě nesnáším. Já jsem mám hodil telefon na zem teďka. Fakt? Jo. To mi tě hází zjetlí. Jsi totálně na mu... Jo, jsem si boxoval auto. Sledujte videa s typy pro rodiče bez reklam, pro klipa spánek bez... Bez reklam. Úplně zesral toho, ne? Ach jo, kámo. Já mám pocit, koukáš nějaký klipy. Kámo, oni to zkoušel vzít cargo bombe, chápeš to auto? A víš, kde je? No. Normálně u tunírny. Jako prostě v poušti. Já mu dám horský oblasti. Mrdáti? Ne. Ach. A poznáme jednoduše, má červenou barvu a bílý pneumatiky. Už je 5.01. Ale kam oni na to narazili úplně náhodou, kam chápeš, že ty bych prostě vystoupil ze toho, ze supry, kámo, a tak se to po něm rozdělo a začalo to hořet. Kamu ne, čekaj na mě, já schlouzávám! Já ne, to jen říkal, ale... Trošku staklej. A jo. To můj Wagen Kraken. Chci to mám dělat? A? A? Jo, chceš pomoct. Kraken, Wagen! Mě teda pomohl. A já jsem se to snižoval úplně na nejvíc. Já myslím vůbec. Já úplně na nejvíc. Úplně. Jsem úplně na... A, kamen. Úplně kamen. To ne. Jdeš? A zase jsem fakt úplně... Jeď! Jeď! Vlačím. Já musím říkat, že to je pořádně rychle. Taky jeden na mončo, aha. Kámo, co děláš, more? Znám to na zadně, aby se rozjel. Proč mi to nejde? A víte, že tady to funguje, to na zadně mě, ne? Je to normálně regulárně. Ale já to dělám chytře, já nemusím. Já jsem tady. A já už jdu, čau. Taky tam mává s tou rukou. Já ti ukážu, kde ho přesně našli, jo? To tam ten Kraken Wagen a ten Kraken. Já vím, kde to je na poušti. Okay. A to je takhle dobře, v horách to je na poušti, fakt musím říct. To jsou hory, jak nechceš, kámo. Ale myslím, že už jsme je viděli, kámo, ale já se nejsem jistý. Já to když tak dám do videa a dám vám tam přesně jako, který to bylo. Protože my jsme už podle mě viděli a my jsme mu utekli, nebo něco takového, víš. Protože já jsem viděl přesně ten model toho auta, jako úplně to stejné auto jsem viděl. A zajímalo by mě, jestli mělo to červenou barvu, jestli jo, tak je to ono. Tady to. A já jdu strašně rychle, já jdu po... Dana, já jsem měl trošku plnej a... Dobře, už ti pomáhat nebudu, já už jsem tady. Pohra. No, jdeš. Kdyby šel nějak mět pitově, nebo něco takového.
Já, abych o něčem věděl, jo. No, to je pravda. Co ty tam jenom, to mi teda vysvětlí. Jediný, o čem vím, a ten je také o tom, nebo o těch bariérách. A je bariéra. No, vidíš, už nevíš. Ne, jak se zdrazil kasína, já jsem to úplně rozsekal. A těm brnilem? Luchrem. Sadem. Ty jedeš v té poušti? Úplně mě? Jo. Srastám. Já tam nejedu, já už tam jsem skoro. Mě zajímá, jestli se to auto dá teďka najít jako aj normálně na ulici, nebo jako je odstranili úplně, víš co? Že můžeš jen najít v té verzi tam toho, Krankenwagen. Já to všemu říkám Krankenwagen, kámo. To jsem se najednou slyšel v němčině, kámo. Oh, ty nemyslím, co je odstranil. Co to je Krankenwagen? Krankenwagen, to je myslím, počkej. Když je pohřebák, ale ne. Kamer, nevím. Ne. Sanitka. Krankenwagen je sanitka. Jako Kraken a Wagen jako dodávka. Jako, no jasně, ale Kraken nevím, co znamená. Kraken je to příšerom v moři, ne? Příšerom. No to vím taky, vole. A nebo příšera, že může být prostě to moci. Ale rychlý, kámo, to auto je rychlý. Je dobrý, no. Pojď a vyjej a pojď. Jo. Kámo, drift? Hej, já půjdu drift. Dobrý, jedu to. To vůbec nebojím. Já jsem mohl kouknout na ten klip, kámo, jestli to fakt jako bylo ono, to auto, co jsme minuli. Já jsem kouknu. Každá se taky podívám. To vypadá jako tak. Takhle, nejistě by to Sidestrap upřímně. Teda Spider Trap, anebo Blazing Death. Uši, no to se těším. Ale já se nebudu kupovat. Kam je skvělý nápad. Proč se nebudeš, kam kupíme všechny auta? To máme. Jako teďka. Jako, jo, jako to je jasný, já na ně třeba ani nemám. Albany Frankensteingen. Kam to bude Krankenwagen a to bude Frankensteingen. A to je ono, nebo já nevím. Kam myslíš, že to? Myslíš, že to ono to auto? Jako jiný takovýhle jsme nenašli za celou dobu. To je pravda právě, no. Kam, no o tom mluvím, že jo. A můžu jsem jako říct, jako vlejská ta červená. Lidi, pokud nevíte, tak o co jde, jo, tak to... Teďka už víte, protože jsem vám to přijel. Takhle, to asi teorie, že to je ono, ale... Je to jenom teorie. To je teorie. A pak ještě potřebuji udělat jednu věc, jo. To jsem nepotřeboval udělat, jsem otočit na teda věce kapse. Ale kámo, my jsme to fakt za celou dobu teďka nepotkali, to auto tady prostě nejezdí, kámo. Neexistuje. A co když tu je? Je, neexistuje. Au. Až se mi zatřepala ruka vzadu z toho. Hele, to je ono. Ale koukej, ale kabriolet. Vlastně tady je hnedka další, ne? Co to dělá? Dávno, já tuto. Počkej, drž je tam. Ale to je jedno. Jo, to je ono. Nebo třeba to, třeba tak odstranili jako normální a v kabriolet teď se tady nespawnoval. Protože... Tady další kabriolet. Ej, to jsou sami kabriolet. No, za to je další, kámo. Tak to bude u nás jenom kabriolet, víš co? No počkej, kámo, tamhle. To je se střechou nebo bude? Co máme dostan, takže teďka tím časem můžeme plýfat. A tak to už nezjistím, jestli se střechu nebo vůbec, protože jsem nezaseknu, to je vlastně. Už tam nenajedu. Hele, další kabriolet jsem teďka viděl proti směru. Pojď jdem, kámo, já mám ještě takový jako jeden dobrý nápad, co musím udělat. Pá jo. Ty máš jako takový...
Kdyby máš červený pole, tak kdyby si na to mohl dát červený světla, co ty na to? Oh my god. Kabriole. A jak bys tam mohl dát kámo nějaký třeba bílý nebo něco takový, jo? No, ne, tam můžeš, když se dáš k semenu. Ne, a to jsou modrý, jako prostě víš co, no. Tam jsou jako bílý, jako prostě bílý, jako prostě bílý. Desíče nám po... Šerem do arény? Ano, ne, do Karmitu. Kam přijde tam do Karmitu s tím Frankensteinem? Krankenwagen. Kabriole. Už není. Kamo, šel jsem se chvát ruku, to vypadá jako kdyby si něco chtěl udělat. Kapra, že to vypadá jak na tebe ukazuje, kámo. No ale jako když se koukneš z pravý strany, jakože ne. Jenom prostě když... Jo, kamo, jo, z jo. Kamo, tak to vypadá jako kdyby si chtěl něco jako udělat mezi nohama. Ještě když jako tak zaštěcháš tím, tak ještě... Tam to je rychlý, jak si vím. Za tu cenu. No, ne, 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 ne! Ne, dobrý. Špatný, ne, bez játy, bacha. Dobrý. Bez játy, chytejte! Woo! Bez játy, chytaj! Sparta! What is your profession? Jedem tu lidi, no. Avengers! Čum na ně, čum na ně. Yes, come on. Very nice, very nice. Jo. Oh, shit. Tu závody, kámo. Vítej, taky. Prší. Prší, prší, jen celé je. Kámo, a teďka nějak moc prší, ne, v tom GTAčku. A pojď, plnej. Oh no, oh no. Easy, kámo. Reálně jsme se oba dva otočili úplně stejně. Já vím, to jsem včera lendl ještě ty peštečka. Měňo, to dělám. Kudy? Já až vole, kudy jedeš. No, do Karmitu. Počkej, do Karmitu, já jsem debil, já jsem přejel. Já tě taky vlastně přejedu. Ale další, ze střechou! Jo? Jo. Je červený, jako má odlesk červený. A má bílý pneumatiky? Ne. Takže to neostraníme, ach jo. Mráčí, taký podzim. Kamo, já nejsem dostal do toho karmíty, v karmíty to se zbr sekat, káva jsem nebyl, hodně nepamatuju. No, no, to se kanal, nebyl jsem dlouho. Mod vehicle. Pa jo, červený se dládí to jasně. Ne, žádný růžový. Where did you get this bitch? Lasagna. To mi spadlo aspoň. Je to to. Mod vehicles. Come on, man, hard to melt. Kam nebo se můžu dát jako žlutou, jako prostě třeba jako blesk, víš co, jako prostě jen. Jakože jsem blesk, ne jakože jsem blesk, ale jako prostě blesk. Takže blesk jako, jablonec? Jako měsíc prostě, chápeš? Kam já se sem dám, dobře. A blesk jablonec taky ne. I am the blesk profession. Blesk jablonec. Like zase beru, čeho? What the fuck am doing this? Moje chodí kam. Chaos je půl. Vypadá to hodně dobře. Kámo, já se ještě prší. Růžový, kámo. Shit. Kámo, pony pink. Prostě to úplně hodí. Baja pink. Baja pink zase zase pink. She makes me happy all night. Tam, tam, tam. To jsou zase nechty. Kámo, lepší než loubit. Jej, myslíš si, že když třeba... No myslím si, že když třeba o Vánoci přijde nějaký nový auta, takže na to půjde dát low grip. I don't know, but... A už tady taky vidím to auto ze střechou, no. A jdeš ven, nebo... Takovou... Já už jsem venku, už jedu. Pryč. Hledám auto ze střechou. Ne, a ono... A ono toto, ono je to ten kabriolet, akorát to má tu střechu, protože prší, víš co, tak to má takovou tam tu plátinu, nebo co to je. Počkej, jako to nemá mít plátinou? Ne, nemá. Takže se s divákama rozloučíme.
Až najdem tamto. Na kámo, děláš si prdel. Ale nevím kámo. Já mám však je 12. Nebo jednu. Možná se nenajdem. Tak snad příště. Tak to, takhle, všechny tři díly budeme hledat po tom autě. Ano. Vlastně už jenom dva. Takže bude velká pravděpodobnost a teďka už víme, kde se to tak přibližně spawnuje. A pá, já musím se na příště slash rákit vlastně. No. Jo, kam však to bude dobrý slashera. Lidi, napište do komentáře, jestli chcete slashera. Jo, jo. Tam někdo napiše. Jo, jo. Jo, všem to napiše. Jde někdo. Jdeme na hřbitov zpátky. Nevadí, že bych mi trošku škráblí? Pokud se to nebude. Jo, jako já. Dobrý, já mám paškramonu střechu, to nevadí. Hlavně si nerozmaťte světla, ať to vidím, jaký to máš. Ach jo. Ještě, že po cestě je plněno. Kam odděláš, že pro ty MVčky mi tak starší překážu v ní cestě. Taky v oběť. Ale lidi tam vědou. Frankenstein. Krankenhaus, teda Krankenwagen. Napište do komentářů, jestli byste příště chtěli motorku, anebo takovou hot knife, nebo co pá. Frankenstein. Myslím, to není hot knife, to je hot knife, je pejný auto, kámo. Já vím, ale tak prostě nebrá pro mě. Mám to teď, že si když si dáš hot knife bez kapoty, tak to vypadá hodně pro mě. No vím, že tam to asi cabrio, ale tam bude takový lidi. Aha, okay. A proč ta motorka může hořet? Ne, já si jen prdel, prosím, že... Říkal jsem tomu nic neřekl, kámo. Jsem tomu nedal žádný komentář ani. No, ale já jsem si myslel, že jsi jako si... A říkáš, že to je debil. Zatáček, debil. To se říká mi tak. A já slyším ozvěnu. Podělej. A to už ale příjemná. Aha. Ej, ale pane, prosím tě, ještě se ti nejsem musím zeptat, proč se to sakra dalo růžový. Kámo, víš co, aj, co bych to byl zažil, kdybych nikoho nezabil. Ne, kámo, oni prostě nesekne tou mačetou, no konečně. On je kopl, že jo? Jo, on je kopl. Odparkujem. Já byl někam o krumpáč. Teda, krumbar, teda. Au. Yes. Nezabij mě. Já musím už mě znovu to, že se píše bounty, no? Oh, sorry. Co dělá? More! Dobrý, chill. Ne. Kam, já mám milimetr. Dobrý, necháme to. Kámo, já žiju pořád. Kámo, pojď se tomu vedle mě. Ale bych tě zabil, tak tomu už nemáš tu bountynu. Podělej. Počkej, já to z druhé strany, prosím. Ať to vychází jako pohledově, tak na vena. Jo, a když jsem, jo, rovně. No, takhle tam udělá. Asi takhle. No nic, lidi. Doufám, že se vám líbilo tady tohoto video, jo, bude trošku delší, trošku, ale tak je to takový halloweenský speciál, bude jich víc, že opáno? Yes, yes. Já příště najdeme to auto a koupíme si buď to tu motorku, nebo tamto druhé auto, napište do komentářů, co byste chtěli. Dřív. Jo, přesně, ne, co byste chtěli dřív. Jinak si budeme kupovat všechno, no, s tím počítejte. A nic, uvidíme zase u dalšího videa, zatím se mějte. Ciao. Ciao.